jste až tohle hodně. Já ještě k tomu pomůžu. Já jsem nechtěl jako být jako nějaký zlej nebo něco podobného. Jo, já jsem chtěl jenom říct, je to jednoduchý. Chci sdílet hudbu, chci sdílet nějakou muziku, chci sdílet cokoliv. Je to moje právo a já si to chci udělat. Když já si udělám ty stránky, ty jakýkoliv. A napíšu je třeba zelený tady raut, dejme tomu, tak ty se takhle budou jmenovat a každý, ať si to veme ode mě. Teď akorát já dělám to, že já jsem našel něco hezkýho. Každý, ať se to veme. Teď o co jde? Bych chtěl jenom doplnit pana Kotru. Jediný způsob, jak stát může omezit počet monopolů, je, že zruší všechny monopolní výsady, který sám udělil. A akta je jenom další z monopolních výsad pro tyhle všechny velký komerční subjekty. Nepleťte si to se svobodnou konkurencí. To nemá nic společného, jak tady on, musím říct, pomateně prezentoval. Prostě akta není nic o konkurenci, je to o rušení konkurence, je to o tom, aby se lidi mohli patentovat tak nesmyslné věci, jako je třeba učení kočky prostřednictvím laserového ukazovátka. Takže jenom bych za nás na pana Kotru upozornil, že to nemá nic společného s konkurencí, je to proti konkurenci, takže asi tak. Vyšetřovat. To je prostě šílený. A jak tady bylo řečeno, že připravují nějaký zákony další, který chtějí omezovat, nebo kterou chtějí řešit internetovou bezpečnost a tak, co to je? To je jenom to, aby se lidi nemohli vyjadřovat, protože internet, oni se ho bojí toho internetu. S těmi korporacemi mají společný zájmy, protože oni se bojí, že nebudou moc krást, protože jestliže se zavede transparentnost, kterou internet umožňuje, tak mají po ptákách. Takže jsou to jejich společný zájmy a proto to tak v tichosti připravují a lidi spí, bylo tady řečeno, že lidi jsou v klidu, spí, ano. Lidi se mají relativně dobře a drží hubu. Někde už začínají vyskakovat, v Evropě to řve, viděli jsme to v Polsku, vidíme to na Slovensku, jo, viděli jsme to jinde a nenechejme si to líbit, takže odpovídám. Jsme tady proto, abychom jim připomněli, že jsou tady kvůli nám a ne kvůli nějakým korporacím a kvůli svým kapsám, které si můžou plnit.